Ahoj, tady Vašek z Artisanu a další produkt od Adleru. Tentokrát vodou ředitelný lak, který se nazývá Holclak. Tento lak je určený primárně na dřevo v interiéru, ať už je to nábytek, dveře, stropy, popřípadě pochozí plochy, které jsou středně zatěžované, takže nějaké podlahy. Využijete ho, ať už matný, lesklý, polomatný, to je na vás. No a já zmíním, že se určitě vyplatí, protože obsahuje takzvaně 3 v 1. Základní nátěr, mezinátěr a i ten konečný. Lak má vysokou plnivost, vsakuje se hluboko do pórů dřeva, pevná vrchní vrstva skvěle odolává otěru a poškrábání a také krémům, tukům a většině domácích čističů. S lakem se pracuje velmi jednoduše. Po otevření jednoduše promícháte, neředíte, po případě můžete ředit vodou, nanášíte ve 3 vrstvách štětcem nebo válečkem, doba schnutí každé vrstvy jsou alespoň 4 hodiny, no a na závěr necháte lak vyschnout 8 dnů, poté můžete plně zatížit danou plochu. Povrch čistěte až 14 dní po nátěru, a to už vodou anebo běžným domácím přípravkem. Na závěr už jen vydatnost. Z 1 litru tohoto laku natřete zhruba 8 až 10 metrů čtverečních. Záleží na typu dřeva, stejně tak na teplotních a vlhkostních podmínkách. To byl Adler Holclak, lak do interiéru, ať už matný, polomatný anebo lesklý. To už si vyberete vy. Já se budu těšit u dalšího videa.